Hele, hele, tak si tak jezdím po Francii a narazil jsem opět na lán levandulový. To je úplně mazec. Tam stojí moje auto. Budu hledat dál, opět. Třeba něco nám. Vypařák. Tady tak je ta levandule. To začíná kvést. Je úplně mazec. Cikáli do toho. No jízda. Tak já jdu zase hledat. Tak zatím dál.